soudu měl ten kluk sedět za mřížem a ne se válet ve špitále. Posaďte se, muselo to pro vás být strašné. Strašné. Já se z toho jak živ nevzpamatuju. Jill se z toho nervově troutila. Jill? No, to je ta holka, co u mě dělá. Má špatný svědomí, že je to vlastně její vina. Ona ho totiž přivedla. Ona vám ho dostala, jí přivedla. Jo, Jill Masonová. Někde ji potkal a scháněl práci a ona mu řekla, aby šel za mnou. A vám se zdál normální, ne? Dělal jako kat, koně i stáje držel v rychtiku, makal víc, než musel. Ještě jsem si liboval, jakou jsem s ním měl kliku. Že prý po celou dobu, co u vás pracoval, nesedl na koně. To je fakt. Není to divné? Je. Pokud je to pravda. A není? Já měl totiž po celou tu dobu pocit, že mi ty koně v noci tahá někdo. V noci? Jo. Všiml jsem si několika zvláštních věcí. Často se stávalo, že on byl po ránu spocený a nemocný přitom nebyl. Spocený, jak zákon káže. A pod ním nebylo zdaleka tolik trusu, kolik by ho tam bylo, kdyby byl celou noc na svém místě. No jo. Jenomže já si s tím tenkrát hlavu nelámal. Teprve když jsem zjistil, jakýho rošťáka jsem si ponajmul, tak mi došlo, že asi celou tu dobu jezdil tajně na mých koních. Ale to by přece musel nechat nějaké stopy. Nikdy nic. Stáje se na noc nezamykají. Zamykají. A v objektu přece někdo spí. Já a můj syn. Dejme tomu, že máte pravdu. Ale proč by to dělal? Protože je to cok. Ten večer jsem od něho dostal nahranou kazetu. Abyste věděl, bylo to sexy. Mluvím o té pláži tehdy, když jsem byl ještě malý prcek. To, co jsem vám vykládal o... Pořád mi to házelo dopředu. Pod z jeho krku jsem mi lepil na nohy. Ten kluk mě pevně držel a nechal mě, abych koně otáčel, kam jsem chtěl. Všechna ta síla se točila podle mě. Měl teploučky. A ta vůně. A pak jsem byl zčista jasný na zemi, kam mě strhnul táta. Měl jsem chuť ho praštit. A ještě něco. Když se ten kůň poprvé přede mnou objevil, koukal jsem mu do huby. Byla obrovská. A měl v ní ten řetěz. Ten kluk za něj tahal a z té huby kapala smetana. Zeptal jsem se, nebolí to? A on řekl, ten kůň řekl, on řekl, už to se mnou bylo pořád takový. Pokaždý, jak jsem zaslech někoho cválat kolem, tak jsem se běžel podívat, prostě mě přitahoval. Nemohl jsem od nich odtrhnout oči, aspoň se dívat na jejich kůži. Jak dovedou kroutit krkem, nebo jak se na nich leskne pot. Nevím, kde to začalo. Možná, když mi máma četla o princovi, co na sobě nikoho nenechal svést, jenom jednoho chlapečka. A nebo ten bílý kůň ze zjevy. A ten, který seděl na něm, clul věrný a pravý. Oči pak byly jeho jako plamen ohně. A měl jméno napsané, kteréhož žádný neví než on sám. Slova, otěže, třmeny, slabiny. Zabudávají osluhy v slabině řekce. Máma by to nepochopila. Kdybych tak byl kovboj, jsou svobodní. Vyhoupnou se do sedla a pak už je kolem nich jenom moře trávy. Kovbojům nějak dřív nikdo neporoučí. A nebo aby před nima pán bíčkařil od rána do večera. Pán Bůh tě vidí, ale ne, pán Bůh má oči všude. Já už nehraju.